Na zem. Co chceš? Fakt? A jaký? Moje. Čusák. Já jsem si upšok. Ajaj. To je můj kamarád, který vám ukázal včera. Fakáče. Je psí čuvaky špekou a nenosí ani čepice. Jo, ne, nejsi. Čusák, lidi. Ježiši, vy mi zase kopadíte. Toto je opičák. Co budeme? Jirka. Dneska my nikam nepůjdeme. Jo, smilavý. Ne, nám si srandu, půjdeme ven. Dneska budeme hovno. Ne, půjdeme doprovodit Terezu k domu a pak... Ne, ona nejde domů přece. Kámo, ona nejde domů. A už se vrací. Marie. No, čau. Cože? Tam jsou nějaký... Jdeme za autama. Čekaj. A dneska chcete vidět, co se dneska stalo?